A nic se neděje, a na to prostě už ty bílí, tak jsme našli to, co měli v garáži a na A. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai. Máš druhou možnost ukázat. Viděli krásně, to je ztratí, krátko je zdravíme. Máš těho čase. Nádherný pád, rychlý pád, rychlý tratě. Dále se drží. Nádherně projíždí, bojuje, ztratí. Startujeme její krásnou soutěžní jízdu. Go! Drží svůj stroj a lávce. Vidíme, že se blíží do cíle. Krásný start. Čepa se rozjel. Lávce a nádherně. Probíhá dál krásně, vyrovnaně. Na start na absolvování disciplíny Petrovy ženy. Nastrahy tratě jsou složité, těžké, velké. A právě se koupeme v česovské lávce. Jedeme dál. Soutěžící jednou krásně, nádherně bojují s láskou.
soutěžíci vyrazili nádherně, krásně, se právě rozhodli, že se vykoupají, protože... A pozor, zřejmě pan Prince, pan Macek. Prince, tady, balanc se drží. Této dvojici se připraví pan Pavlíček, pan Cigánek. Rozhodli se zřejmě, že ještě zkusíme ho ztratit a s časem pokračují dál ve své jízdě. A právě tečně, složitě, dobrovolně se rozhodli, že se jdou koupat. Ujty, ale přesto všechno bylo rozhodnuto o tom, že koupé. A holky, asi jste se chtěli vykoupat. Nasazením vlastního života pokračuje v jízdě. Pokračuje v krásné jízdě. Bojují s trati. A rozhodli se. Bojuje za stranami trati, bojuje s tím. Se dostat co nedál. A právě se rozhodli, že oba hrvá. Pozor, balanc se vítá. A to je ten probíhá. Nezapomněl, nezapomněl. První uzlík překonán. A je to Uke! Filipe zabir! A už je to Uke. Filipe dať svou nohou, anebo země sobotní koupé! Bojují ztratí! Krásně zdolali první pneumatiku a krásně se rozhodli, že se jdou vykoupat. Skutečný toto jsme je! Krásný rozjezd a krásná koupel. První polknutí limonády proběhlo a vyběhnu. Nádherná jdou probíhá a vyběhnutí na trať. Nádherná, stop. Bye.
Zaber a vyraž! Zatí! Dobrý, krása, nádhera! Nádhera, krása! Bojovný výkon! Souboj s Kytím a Stivem. Běžecká zavolat sanitku. Co se ti stalo, Kubo? Ty jsem se tam pěkně skřítl. Krásná koupe. Dobrý, to byla zkouška. Tak dobrá. První běh pokračuje. Blíží se. Kuráží na lásku! Blíží se k 13. Naši soutěžící! Krásný průběh! Vítězem z kategorie kola se stává Jaroslav Šabata. Ještě krásná foto. Co dělá, ale oni se nevrutňou vzadu. Vaše vítězství bylo jasné, točíme a nejlepší. Ale jo, normálně je jako co jíš. Taková tlačenka, hele, to je dobré. Co s tím budu dělat? Jaký koš na ty věci, co tam budou, hoďte mu se jenom moc vylízat. A hop. Dobré, dobré. Našli se. Ne, úplně v pohodě. Jenom by nespadlo obrazu.